Kateřina Hrachovcová, dobrý večer. Tohle to mi dali, prosím vás. Ona se vyvedla celkem, ona je jako Ulm, Ulm. Ona je, to jsem já, no. Ale ona je vyvedená, ona je Butterfly, Madame Butterfly, Chocho San. Ale... Chocho. Ano. Ale mě dali, já jsem chtěl Lohengrina, nebo Dona Jose. Místo toho mi dali tohleto. Co to je? Kecal. Ano. To je kecal. Děkuji vám. Kateřino, dnešní večer se ponese jaksi v duchu opery. V duchu velké opery. Takže Květe Lotosový, nestůjte tu a dejte mi nějaký tisk, třeba japonský Asahi Shimbun nebo tak něco. Rudé právo. Ano, to není Asahi Shimbun, ale nicméně to z kterého dne? 4.4. Ano, 4. Už mluvte normálně. Květe Hrachovcový, přečtěte to tadyhle. Někde ano. Jsou... Divadlo. Divadla. Co divadlo. Hráli? Co hráli? Národní. 19.00. Drahomíra a její synové. Tylovo. 19.00. Zdraví nemocný. A jedna Smetanova. 19.00. Z mrtvého domu. No, to stačí. Dobře. A netušili. V tu chvíli, v ten den netušili, že se narodila hvězda budoucí. A že to bude taková pecka. Ano, že to bude taková pecka. Protože to byla Dagmar Pecková. Dagmar Pecková. Pojď ona. Celé své kráse. Já jsem se chtěla zeptat, jestli jsem tu tvoji představu o hvězdě teď tím svým příchodem splnila. No to bylo naprosto dokonalý. To bylo naprosto dokonalý, ale teď už to můžeme udělat. Jo, ano, dobře. Úplně normálně. Začneme od Pavly Jiránkové z Tábora a ta se táže. Když jste byla dítě, chtěla jste být zpěvačkou? Nebo čím jste vlastně chtěla být, když jste byla malá? Tak člověk má asi různý sny, ale já si myslím, že tam to k tomu vedlo, protože moje matka strašně ráda pořád zpívala a já jsem měla několik takových besídkových čísel už tak řádově kolem 3 let. Moje nejoblíbenější besídkový číslo bylo Slepičko má. A to byla taková lidová píseň, kterou, když mě maminka poprosila, abych udělala za sebe opět kašpárka a něco zaspívala příbuzným, tak to většinou skončilo u slepičky, když jsem měla široký repertoár, ale ta slepička byla vždycky jistá. Takže tam asi byly moje prvopočátky. No. A nikdy si nechtěla nic jiného? No ne, no, tak uvědom si, že na vesnici, kde jsem vyrůstala, jaksi nebyla taková možnost třeba se dostat k operám nebo tak, takže tam, jestli něco jelo v rozhlase, tak to bylo, chytila jsem na pasece motýlka tohle, že já jsem prostě stála se švihadlem na naší studni a prostě měla jsem omotaný takhle tu šňůru švihadlovou a napodobovala jsem vás i tebe. Ale ne, no, dobrá. A teď tu mám nějakého Tomáše, který píše... Ptá se tedy, je pravda, že slavný Gregory Peck je váš prastrýc? Navštěvujete se. Tak co nad tím? To by musel být ale Gregory Pecka, já myslím. Gregory Pecka. No dokonce v zahraničí si většinou myslí, že to je od Peckov, že by se měl. Oni si mě pořád pletou s Bulharama. Tak k dalšímu dotazu. Paní Milada Libichová by ráda věděla, jestli máte v Medlešicích či Chrudimi, to bude nejspíš místo narození, kamarády z dětství, se kterými se stýskáte. Ne, stýskáte. Ale stýskám se tam taky někdy. Já ještě to přeruším. Kateřino, prosím vás, ne, že by mě to
vadilo, vypadáte moc hezky, ale trošku mě to znervozňuje. Proč? Když čtete o medlešicích v tomhletom. Tak máte strašně šikmý oči. No já si myslím, že tady už nebudu teda radši zetrvávat a ne, že bych si možná odskočila. Dobře, se převlíc, no. Ano, dobře. Tak jo, tak já jdu. Ale teď ještě k těm medlešicím, že jo, z Medlešice. Ano, takže moje rodná obec Medlešice, vážení přátelé, je velice stará. A ten pán tady mě píše ještě, že vážená paní Pecková, nejste náhodou odbojným potomkem některého z uvedených pánů. Váš vzhled, genialita i zpupnost by tomu nasvědčovali. Držím vám palce, nenechte se utamtat. Nebojte se, pane Pařízek, nenechám. Takže to je k Medlešicu. Já, když jsem se tam narodila, tak současně se mnou se tam narodila moje dlouhodobá přítelkyně. A já si myslím, že jsem ráda, že takový člověk se taky narodil v Medlešicích, takže... Jo, ještě jsme neřekli, kdo vlastně. Aha, já myslím, že už to se jim Ale jsou taky napjatý. Ne, je to moje manažerka pro Českou republiku a moje dlouholetá přítelkyně Jana Mazurová. Ona stojí při mně, protože ona samozřejmě, že když jste někde na recepci, teď tam vidíte spoustu známých i neznámých a všichni by rádi s vámi mluvili, já všem všechno slíbím. Já slíbím interview, já slíbím koncerty, já slíbím návštěvy, já slíbím i ty lidi, že přijmou sebe v baráku. No a Mazurová chodí a říká, ale ona tady vůbec tu dobu není, že jo. Takže ona to většinou zase všecko ano, trošku... Ano, ta intonace byla v pořádku, no, takhle to říká. No, je to likvidátorka slibů taková, ale, tak to má být. Chtěl jsem se ptát na ta dechová cvičení. Ty jak se rozcvičuješ třeba? Já mám spoustu takových dechových cvičení, takovou vyloženě škálu dechových cvičení, kde to začíná se člověk rozdejchávat, tak uklidňovat se. Jde to čím dál hlasitějc a když jsem jaksi byla na vrcholu svých dechových cvičení, kdy to vlastně už mělo jakousi polohu i hlasovou, tak do ty zkušebny někdo vpad a říkal, proboha, co se tady děje? A měl opravdu představu zřejmě, že já tam činím něco úplně jiného, že? Ale já jsem se opravdu jenom rozdělala. Vypadalo to jako dubbing za dveř. To tu zrovna máme pan Havlík z Chýnova, myslím, že tu není. Chce vědět, jak se jmenovala první vaše píseň, zřejmě veřejná, to už jsme o tom mluvili. Slepičko. No, ano, ano, slepičku jsme měli. A stal se vám někdy nějaký trapas při zkoušce? No, chtějí lidi trapasy. Je. No, tak nebudeme dlouho, tak teď byla ta Carmen, že jo? A Beďa měl pořád takovou, mě vyprávěl takovou tu svou představu o ty Carmen, věš? Já bych nechcel takovou tu Carmen s těmi šiestkami, rozumíš mi? A teď já jsem jako tak chvilku o tom uvažovala, povinám, no Beďo, když se tak na mě koukneš, tak... A tam bylo spousta lidí, že jo, když se tak na mě koukneš, tak to ani nemůžeš čekat, že jo. Jako, tak maximálně ty trojky a... Ona mě tak chvilku nechápavě zíral, co tím míním. A pak vyšlo najevo, že on myslel takovou tu španělskou paruku, jak tady nosejí ty šestky. A neustále prostě mě mindrákoval období zkoušek tím, že prostě měl představu o šestkách a já jsem mu je nesplňovala. Nakonec jsme to všecko ostříhali a šla jsem věšku naštěstí, takže jsem neměla šestky ani tady, ani tady. A bylo to dobrý. Ptá se, asi to bude slečna, Eva Kolková ze Škvorce. Co nebo jak se cítíte, když zpíváte? Jsem začínající zpěvačka a každý den objevuji nové problémy, zejména technické, které musím překonávat. Proto bych se chtěla zeptat, jaká rada vám při studiu zpěvu nejvíc pomohla. Pak se ptá ještě na polohy, jaký jsou nejlepší a tak. Já bych se jí zeptala, jak dlouho zpívá teda. To chce pracovat, no. Někdo to zvládne, někdo to tou prací nezvládne, někdo se uřve a jako je to, není to jednoduchý. Kde pak jsme to skončili, Aleši? Prosím vás. Pana Janouška, tady Janoušek se ptá. Jo, já myslím, že jsme už na konci, že jsme to... Kde jste ještě nebyla a kam byste se ráda podívala? Nebyla jsem ještě v Africe,
tam bych možná někdy zavítala, ale mě by to spíš lákalo, když už bych si mohla vybrat třeba místo k odpočinku, tak by to byly jižní Čechy, někde se zašít na Šumavu za kopeček a tam odpočívat. Takže spíš tyhle směry. Dobře. Paní Marie Staňková. Ráda bych se zeptala, zdali vám vyhovují více mezzosopránové role nebo sopránové a jestli je velký problém střídat tyto role, jako přecházet z těch rolí sopránových na ty druhé. Tak já si myslím, že já mám ve svém oboru hodně jaksi cíleně vybraný repertoár. Já se moc jaksi nerozlížím napravo, nalevo. Já vím, co je přesně pro můj hlas a zatím si jdu. A mě to hlavně strašně baví, ta opera. Možná proto jsem ochotná vydržet těžkou sopránovou polohu, jenom proto, abych se k té roli dostala. Takže samozřejmě, že to zase nesmí být tak často, protože můj vývozní materiál je vlastně Mahler a já jsem se s Mahlerem už vlastně dostala na ty nejvyšší koncertní mety a samozřejmě já si kvůli tomu Mahlerovi musím striktně hlídat repertoár a hlídat si hlas. Takže je to opravdu soprán, mezzosoprán, samozřejmě někdy to je více, někdy méně, ale vždycky taková ta balance mezi tím, musí se člověk dobře znát. No. Irena Fischerová, je tu? Paní Pecková, chtěla jsem se zeptat, jaký je váš názor na rovnoprávnost žen a mužů v naší společnosti a jakou roli hrají muži ve vašem životě? Četla jste Mladou frontu. No, to interview, tak jestli jste mohla citovat. Ta věta, no, ano, věta, zajímavá. Ale... Prostě, aby držel zobák a měl mě rád. Já si myslím, že ta věta vystihuje prostě všechno. Já samozřejmě existovaly vztahy nebo manželství, které prostě jsou zavedené jak u nás, tak venku na západě, že tak je to tam vlastně ještě víceméně, ty to tam mají ještě víc než my u nás, protože za minulého systému ty ženský vzhledem k finanční situaci prostě byly nucený vydělávat, to se nedalo nic dělat. Na západě většinou ty manžele živily ty manželky, že jo. Ale já se zase říkám na druhou stranu, ano, dobře, tak my jdem do práce, my vyděláváme, my vlastně tu rodinu držíme úplně stejným způsobem. Tak hergot sakra krucifix, proč bychom taky nemohli říct, co se nám nelíbí, ne? Tak já si myslím, že to je naprosto v pořádku, ale ty pánové nemusí držet zobák a mít mě rádi. Já jenom prostě jsem tím chtěla naznačit, že člověk, který vlastně v podstatě má velice zodpovědné povolání, dejme tomu jako já to zpívání, že se snažím těm lidem něco tím svým zpíváním dávat a vlastně máte vedle sebe člověka, kterým jste neustále nějakým způsobem omezovaná, tak to prostě nejde, že jo? A nejde žít normálním způsobem. Já jsem samozřejmě strašně toužím po partnerských vztazích, strašně chci rodinu, nebo chtěla jsem rodinu, ale muselo by to být samozřejmě všecko braný tak trošku z jiného úhlu a jiným typem, že jo? Nejde to neustále prostě, já jsem pilíř a ty si domácí krb a ty se budeš starat, protože já jsem pilíř. Ale dnešní doba už taková není, dnešní doba už prostě takovýhle maloměšťácký představy o životě nemá, že jo? Nemělo by to být rozdělený, že jo? Na obou stranách, aby měl každý by měli držet zobák, všichni by měli držet zobák a mít rádi. Jasně, teď už jsme se do toho tak hluboce filozoficky zabrali, že jenom s obtížemi sleduju tok tvých úvah, ale my máme pro tebe odborníka prostě. Je to odborník skutečně na slovo vzatý. Je to člověk, který vztahům muž, žena, žena, muž rozumí nejvíc. Tak co by on k tomu řekl? To jsem na to zvědavá. Tak pane doktore, co byste doporučil paní Dáše Peckové vzhledem k její profesi, k jejím požadavkům? Paní Pecková, já vám něco řeknu. Hledejte chlapa soustředěně, ale tak, abyste ho nenašla. Jo? Protože vážení na tomto světě je skoro 6 miliard lidí a mezi nimi, tady to bude třeba 500 milionů mužů, a mezi nimi není jediný, který by se k vám úplně hodil. Jo. Já vám něco řeknu. Máte velký vzor Emmy Destinové a tu máte napodobovat. Víte, koho potřebujete?
Vy potřebujete podvodníka, sňatkovýho podvodníka. To je chlap, který vám... Nesmějte se tomu, to je vážná věc, protože ten vám splní všechno. Utratí vám prachy tedy. Bude držet zobák. Jo? Bude držet zobák a bude utrácet. Ano. A všechno si dá líbit. Když budete chtít vyznání lásky, on vám ji vyzná. Když to nebudete chtít, tak řekne klidně mě nadávej. Ale tak všecko. Já jsem asi doteďka měla pouze sňatkové podvodníky. Kde byla chyba? Oni taky určitý čas říkali pouze to, co jsem chtěla slyšet a utráceli moje peníze. Aha. Hledajte hlavní. No, jsem si udělal takovou pojistku, jo. Přece jenom bych se rád podíval do budoucnosti, ví. Prosím tě, tady je pán, který je věštcem. Já jsem tě objednal věštce profesionála. To je pan Pavol Karvaj, ale skutečně, to není kompars. Tak zkusíme, nebojíš se? Ne. Tak jenom něco takový příjemný. Já řeknu jenom takový ty hlavní životní situace. Co se týče ohledně partnerských vztahů, tak tady to máte dost komplikovaný. Celkově vidím 4 vztahy. Z toho 4 vztahy, ale z toho 2 manželství. Dvě manželství? Dvě. To ještě mám co dělat teda. Největší krize partnerský budete prodělávat v letech. Já to vám od začátku. Tady v letech 27, 30 a pak v letech 34 až 39. Další takový pevnější zázemí rodiny vidím až na sklonku 39, 40 let. To bude brzo! Tak děkuji za tím, pane Karvaje. Kdybych teďka, podle slov pana Karvaje, tak brzo mě čeká štěstí životní partnerský. Tak když mě pan doktor poradil toho sňatkovýho podvodníka, ono to vychází, Aleši. Rozumíš? Já musím trošičku tomu osudu pomoct. A když se budu řídit tady radami pana doktora, tak to by v tom byl čert. Čert, aby to neklaplo. No, to slovo štěstí, víte, s tím buďte velice opatrná, protože šťastný dovede být člověk tak 5-10 minut. Trvale šťastný jenom imbecil to. To je bohužel krutá pravda. Dobře, já si myslím, že bychom mohli zkusit udělat něco praktickou ukázku. Já si myslím, aby se podívala paní Pecková na takovou na základní vlastně, takový tři typy jsme si pozvali. A máte to tady. Ano. Podnikatel, muž kuchyňka a muž intelektuál. Toho vám nedoporučuji. Tak vy byste mě doporučoval toho podnikatele? No když tak... Kdyby si sundal to sako, já bych ho brala. Kdyby si na sebe vzal tu zástěru. Jo, takhle. Aha. A knihu potom, jo, ještě. A knihu a ty brejle. No. No to je dobrý, to nechte, to bude markírovat, aby jsme tu nebyli. Se zeptám, umíte držet zobák? Tak já si myslím, pane doktore, že to je jasný, co? No, když to vezmete dohromady, je to muž podvodník, že? Jo. Dotaz od paní Aleny Chaloupecké. Paní Pecková, jak zvládáte výchovu vašeho dítěte při tak náročné profesi, jakou zastáváte? No tak nevím, jestli to zrovna patří do zábavných pořadů, moje výchova. Ale já se samozřejmě snažím, tak já si myslím, že jako každá jiná matka se snaží, tak já se zrovna tak snažím samozřejmě svému dítěti dát první, poslední. Já si myslím, že když se to sečte suma sumárum, tak matka normálního ražení, normálního zaměstnání ráno vstane, dá dítěti snídaní, odvede ho do mateřské školky, ve 4 odpoledne ho vyzvedne, jdu na nákup, v 6 přijdou domů, vaří mu večeři a dá ho spát. Já to mám jinak zařízený, já mám 3 hodiny dopoledne zkoušku, 3 hodiny večer zkoušku. Mezitím se svým dítětem můžu pobývat, taky jsem ho 9 měsíců kojila. A
potom, když mám den představení, tak v podstatě celý den mám volno, takže se mu taky můžu věnovat. Takže ono, když se to sečte a potrhne, tak si myslím, že jsem na tom kolikrát, co se týče času, který s dítětem strávím, daleko líp, než třeba jaká normálně pracující žena. Takže já si myslím, že to je úžasná že věc. Některá, já si myslím, ne. Že netrpí. Teď já ho taky všude beru sebou, že výjimečně, když mám nějaký 3-4denní zájezd na koncert, tak ho sebou nevemu. Jinak se mnou do roku a půl vlastně procestovalo celou Evropu. Já si myslím, že vzhledem k tomu, že jdem do Evropy postupně, takže je to dobrý ty děti víc tímhle směrem, pokud možno umožnit mu, aby poznalo jiný kouty světa, než jsou Čechy, a umožnit mu, že jsou i jiný řeči než český jazyk. Takže já si myslím, že v tomhle tomu svýmu synovi se snaží dávat co nejvíc. Bylo těžké to rozhodnutí pořídit si rodinu, dítě, vlastně vystoupit z toho kolotoče, jako z té kariéry? Já jsem si hlavně tohle, ty veškeré těžkosti samozřejmě uvědomila, to dítě bylo naprosto plánovaný i přes to veškeré riziko, že jsem mohla přijít o hlas, že jsem mohla vystoupit z toho vlaku a už nikdy v životě nenastoupit, takže, ale ta touha potom byla silnější než ty všecky proti. Takže já si myslím, že když člověk po něčem opravdu touží a chce, aby se mu to splnilo, tak proto udělá všechno. Martina Zámečníková ze Sněžného na Moravě má takový praktický dotaz. Jestli se změnil váš hlas v době těhotenství a pokud ano, tak jak? Tak i s těmi všemi riziky, co se stát mohlo, že zrovna právě v těhotenství se hlas mění a po porodu se hlas mění, a ne vždycky je to k dobrýmu, vždycky je to veliký riziko být těhotná a mít dítě, kor v mém věku, že jo, já jsem porodila to dítě v necelých 36 letech, takže to všecko mohlo dopadnout i jinak, ale já už jsem vlastně během toho těhotenství si uvědomila, že to miminko, jak tam roste, já jsem měla hlavně hrozně dobrou náladu, mě bylo dobře, já jsem se furt smála, on se taky ten mladý teďka pořád směje víceméně. Takže je to v podstatě pohodový dítě. Takže já jsem vlastně zjistila v tu dobu, já jsem taky 14 nebo 3 neděle před porodem ještě měla koncert, jo, v Berlíně. Takže jako já jsem zpívala v podstatě do poslední chviličky a hned taky měsíc po tom porodu jsem začala natáčet s Mikerasem Káťou Kabanovou, takže já jsem vlastně tomu hlasu nedala šanci, aby nějakým způsobem zlenivěl nebo zakrněl nebo něco, že jo. Já jsem v podstatě byla pořád na tapetě a furt jsem někde něco zpívala. A já si myslím, že to těhotenství, nejenom, že ten hlas krásně zabarvil a že tomu dalo vlastně v podstatě hloubku určitou, co se týče rozpětí hlasového, ale ono tomu dalo obrovskou citovou hloubku, hlavně to těhotenství, takže já si myslím, mohu vřele doporučit. Chtěla jsem se zeptat paní Peckové, zda ještě potřebuje au pair. Když jsem jí nabízela, jsem se jí nabízela a ona slíbila, že se ozve, teda ne já, ale Olga Seidlová. A Mazurová se jí neozvala. Vidíte, to takhle to dopadá. No ale mně se stala jedna úžasná příhoda, co se týče au pair. Mně přišel jeden dopis od takové dívenky z Teplic, která mě psala, paní Pecková, jsem jakási zdravotní sestra, je mi tolik a tolik, mám takové a takové zkušenosti a podle přiložené fotografie zajisté uznáte, že vám nebudu dělat ostudu. Já teda nevím, co si přesně pod au pair představovala. Poslala mě tedy opravdu sebe vyfocenou celou postavu, opřenou jaksi ladně o nějaký kamínek a měla pravda krásný dlouhý nohy na vysokým podpatku. Tady měla takový ustřížený džíny, měla tady takhle až takhle dozadu. Tady opět nic a tady jí někde pod prsama takhle jí končilo tričko. A já když jsem si tu dívku prohlídla, tak jsem si říkala, ví ona vůbec, na co se hrá? Prosil bych paní Suchánkovou. Paní Pecková, abych se vás chtěla zeptat, jaký jste měla pocit, když jste našim fotbalistům zpívala ve Wembley hymnu a jaký máte vztah ke sportu? Já jsem nejdřív tak, jako jsem říkala, sakra, stadion, to mě něco připomíná, ale pak jsem zase říkala, zpívat na stadioně hymnu, to je v podstatě něco úplně jiného, než
jít tam jako součást tří tenorů, že jo. Takže vlastně já to považuju za abych tady nemluvila jako nějakým způsobem květnatě, nebo to, já jsem si prostě toho strašně považovala, že tam můžu jet. A já jsem hlavně strašně fandila, aby jsme to vyhráli. Já jsem, a ještě navíc jsem se den nebo dva dny předtím dozvěděla, že jsem těhotná, takže prostě to štěstí, to úplně to kvetlo, jo. Já jsem byla hrozně taková, to akorát, když jsem tam teda stála, že my jsme si celý dopoledne a odpoledne cvičili nástupy, odchody, příchody, královny, já nevím koho všeho. A tak když jsme tam už opravdu naostro pochodovali takovýma těma různýma jako jak ceremoniema, jak jsme se tam měli točit a kdy jsme měli chytnout mikrofon a já nevím co všecko. A hlavně ta zpěvačka z Německa si neustále stěžovala na tóniny. A oni vlastně ještě předtím, než jsme tam šli na ostro, ji změnili tu tóninu, takže já jsem si říkala, tak já jsem zvědavá, jak já začnu, protože to šlo akord a hned, a pak vlastně bez akordu jsem se musela napojit, jo. A já jsem vlastně měl asi osvítil Duch Svatý, dokázali jsme to, nebyl průšvih, a pak jsem si to pouštěla. Byl to takový pocit, jako když já jsem si představovala takhle nějak házeli křesťany lvům za starého Říma, jo. Prostě hřímal stadion, sta tisíce lidí, nebo milion, já nevím, kolik se tam vejde, 80 tisíc, aby jsme nepřeháněli. No tak no. Prostě 80 tisíc kolem dokola rozeřvaný dav fanoušku, to jako opravdu. Ale když jsem pak přiletěla domů a pouštěla jsem si to na video a viděla jsem toho našeho pana prezidenta, jak tam se mnou zpíval, tak to opravdu, to se mě vyhnaly slzy do očí. To byl silný okamžik, musím říct. Když jsme u toho zpívání, já bych teď pozval dalšího hosta, kterého si spřála, je to dáma trošku z jiného oboru, ale pozor, ona zpěvačka, ty zpěvačka, ona Carmen, ty Carmen. A když jsem vytáhla, tak barmistrem si chtěla zpíváči v opeře. A když jsem byla větší, šla jsem na radu něčí zaklepat na dveře. Někdo řekl dále, já ocitla se v sále, začala jsem zpívat árii o Jeníkovi a Márii. A tak čekám s bledou tváří, kdo se ustrne, nikdo se však nerozáří ani lustrne. A má naděje hasne, jen jedno je mi jasné, je po kariéře. Je po kariéře. Dam, dam, da, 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 dam, dam, da, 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 dam, dam. Paní Hana Hegerová, Dagmar Pecková. A Petr Malásek. Já nevím, jestli jsem nezmát před tím diváky, pro ty, kteří to nevědí, když jsem říkal Carmen Hegerová, vy máte, že jo, v pase Carmen. Jo, já jsem to je mé poctivé jméno, jo, mé poctivé jméno je Carmen. Proč jsem ho dostala? Já jsem měla takovou babičku, no, měla jsem dvě babičky, že jako každý normální člověk. V obě byly z Jihočech, jo. Jižní Čechy jsou ve mně, jedno to by se neřekla, ale jsou tam. A ta jedna byla taková ta česká, taková ta kulatá, hezká, laskavá, báječná. Ta druhá byla, já jsem jí říkala, babička intelektuál. Ta byla geboren Rothbauer, český Krumlov, jo. A ta byla taková akurátní to. A ona právě nesnášela zdrobněliny. A Carmen je nesklonné, jo, to je furt Carmen. A měla ráda opery, takže proto Carmen. A těm operám, jak já jsem se zase dostala, jak prostě taková ta rodinná atmosféra, babička poslouchala operní árie, vykládala pasianc. No a pak
to zdědila moje maminka, pak jsem to zdědila já. Jo? To vlastně, proč, já mám strašně rád, já poslouchám teda hlavně klasiku a opery jsou pro mě písničky, protože odmala jsem to slyšela doma, jo? Jako desky byly klasické, takže pro mě to byly písničky. A vlastně, proč o tom mluvím? No, já jsem myslel, vlastně, že bychom se došli k něčemu, co byste mohli zaspívat společně. Nějakou naivný píseň. Člověk. Duet. Duet. Přímo. Ano. Ari, odkaď? Ne, duet. Šanzon si dejte. Ano, moment, jak to, že neumím. A v Carmen v partituře, co je napsáno? Šanzon. Dobře, to je píseň. No, česky. To je píseň. Takže si dáme píseň. Píseň. A já taká zívečka. Singlingy bom, rada vím pírečka, singlingy bom, rada vím, rada dám, singlingy bom, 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 a za kalapu zakladám, singlingy bom, rada vím, rada dám, singlingy bom, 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 a za kalapu zakladám, singlingy bom. A já taká, jak i máť, cingilingy bom, černé oči bude máť, cingilingy bom, černé oči máť malo, cingilingy bom, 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 já se na ňu podala, cingilingy bom, černé oči máť malo, cingilingy bom, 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 já se na ňu podala. Já jsem tady chtěla strašně poděkovat, že mi produkce Věšáku umožnila setkat se s umělkyní nebo s ženou, nebo jak to mám říct, která vlastně doprovází celý můj nějakým způsobem tu uměleckou cestu životem a já jsem strašně ráda, že jsem si s váma mohla zaspívat. Já budu brečet. Dášo, já teď tě nechtě, se musím dotknout tvých vlasů. Prosím, ale pozor, píchám. Ne, je to dobrý. Ale ne, to byla takový žertík, poněvadž máme spoustu. Ne, počkej, jaký ano. Pak žertík? I princezna Sarah v Londýně ano. Přišla a dotkla se mého ješku. Akorát ten můj bombot, pozor, píchám, se neuměla v angličtině, teda, takže jsem to bohužel nemohla použít. Ale jak říkám, ono tyhle ty vlasy teda k tomu svádějí. Jistá paní Nováková, adresa tu není. Vyřídili paní Dagmar Peckový, že je mi strašně líto, že je tak ostříhaná a tak dále, že... ostříhaná, že se sebe dělá takovou jakou mužatku, píše paní Nováková. Přitom má tak krásný a tak dále. A jak to miluje všechno jinak, tu operu, ale že jinak musí zavřít oči. No já nevím. Já bych řekl, že to nevypadá takhle. Odsuď to nevypadá. Jako mužatka, ne, vůbec. V žádném případě. Ale já jsem myslel, že tohle to už se... Já si myslím, že v tomhle tom to teda rozhodně není. Jo. Jako jestli je operní pěvkyně ostříhaná nebo neostříhaná. Prostě podívejte se, nic vám nenahradí pocit po ránu, než že se jdete po ránu učesat ručníkem. Prostě a jestli se to ty paní nelíbí, tak ať ty oči klidně dál zavírá. Ano. Já se svýho ježka nevzdám. David, ty slyšel. Pan Růžička. Po vynikajícím pěveckém a hereckém výkonu v Carmen v Národním divadle na konci opery jí partner hodí do kašly naplněné vodou. Jestli připravila režii aspoň vodu trošku vlažnou. Tam bylo udělané falešné dno a tam na tom bylo takhle vody a jak jsem tam tu hlavu prostě v tom švungu, jakým si hodila tak a odsákla jsem ty lidi kolem sebe tou vodou, že jo, tak první co bylo, že jsem si tady narazila ten nos a v tu chvíli musíte ale začít kanžovu zemere, v tu chvíli musíte začít zpívat a mě ta nosovka v tu chvíli vůbec nedělala problém, že jo, protože to bylo naražený tady a já jsem říkala, abych teda potřebovala, byste mě sem nalili aspoň takhle ty vody a přišla tam paní v červeným plášti, pracovním s bílejma puntíkama a s červeným kýblem. Teď se do ty pochmurný vězeňské atmosféry tam postavila na jeviště a říkala, kdo tady chtěl tu vodu? A
tam to nalila, že jo, a zase si odkráčela. No a že teda to už necháme, to už tam to mlácení nebudeme a teď se jde na samotnou vraždu, jak je tam honí kolem ty šatny, kašny ve finále mě zapíchne. No a veme mě jako teda to už tu skomírající labuť a takhle mě zvedne prostě a hodí mě do ty kašny. Což se stalo, já jsem dělala... A všichni říkali, Ježíši Kriste, co se stalo, on snad opravdu zapích. A já jsem se zvedla z ty kašny a na švaně povídám, dohlídni na to, prosím tě, aby příště ta voda měla aspoň 28 stupňů, tak hodnej. A odkráčela jsem si jakožto zabitá Carmen do portálu a s nikým jsem, prostě s každým jsem se odmítala bavit. Je fakt, že na ty generální zkoušce ta voda byla tělově teplá, bylo to příjemná koupel, takže já si myslím, že ta Carmen umře v klidu ve finále. Tam jde o život, tam vlastně se vraží a při ty generální zkoušce už potom finální, tam je ta kašna, tam bouře, prostě já tam do ty vody furt plácám a dělám tam vlny a teď se tam všecko v očekávání, kdy už mě teda konečně zabije. Teďka Bednáry říká, máte někdo nějaké připomínky? A otočí se pan dirigent Bělohlávek a říká, ano, já bych měl, prosím vás, natáhněte nám na ten orchestr Igelit, nebo nás Pecková všechny utopí. No. A podařilo se nám přemluvit pana šéfa opery Národního divadla Josefa Průdka, aby nás navštívil. Pane šéfe, když jsme u té opery, jako u té Carmen, tak já bych rád o tom samozřejmě řekl něco víc, kdybych to býval byl viděl. Jenomže já jsem to neviděl, přestože jsem volal panu šéfovi několikrát. Bohužel na Dášu je tak narvaný divadlo, že já jsem neměl ani jeden lístek stání na druhou galerii, tak je to smutný pro vás, ale pro divadlo je to poměrně ale, lichotivé. Ano, ale God se tam dostal, no nic. Tak, já tady, když tu kritiku, tak to je úžasný. To vypadá jako když tu černou kroniku. Tady popadne, stupňuje agresivita v horách, Carmen srazí, surově tahá za vlasy, vnutí Polibek, táhne ji pryč, strhá šaty, vymáchá jí hlavu. No víte, to je samozřejmě ohromná práce, než z tohoto všeho, co jste přečet, uděláte umělecký operní tvar. To mě připomnělo jednu historku, která mně se přímo přihodila. Já jsem zpíval jednu z hlavních rolí Weberova čarostřelce Kašpara. A on, jo, je to ten ďábel, který očaruje ty koule, aby střílely, jo, se odrážela někam jinam. A toho mladého myslivce Maxe, který si má vzít dceru Nadlesního, ale on má jednu podmínku, že on musí vyhrát střeleckou soutěž. A tomu Maxovi, jak je roztřesený před tou, jako jestli získá tu Agátu nebo nezíská, jak se mu nedaří a furt střílí vedle. A ten Kašpar říká, hele, pojď, nabij to. A říká, zkus to. On říká, no a co? On říká, vidíš, střel, vidíš to orla? On říká, ten je hrozně vysoko, střel, střel, a on namíří a střel. A já jsem teda dal toho Kašpara a teď ten režisér to naranžoval, že on střel, já jsem udělal bum. A teď jsem běžel do šály, že jo, do portálu a řval jsem největší skalní orel, jakého jsem kdy viděl. A vyběh jsem s tím vycpaným orlem, jo. A teď takhle se to hrálo, fungovalo to celkem dobře, že jo. A teď jednou taky jsem říkal, střel, bum, a bum, a vyběh jsem, že jo. A tam nic. Orel nebyl připravený, jo. A teď já se nevěděl, co mám, jak jsem honem letěl, vlastně, já nemám ptáka, já nemám ptáka. A jsem byl největší skalní, a teď celým divadlem do mikrofonu, Průdek nemá ptáka, Průdek nemá ptáka, Průdek nemá ptáka. Přitom to je právě to, že to divadlo je secvičený, nacvičený, zkoušíme to do úmoru, ale je to strašně lidí. Tam pracuje na takové inscenaci 500 lidí. Já tady vidím takový, já vím, co to je, to jsou kastaněty. Na ty já hraju v druhém jednání. No ale já si stejně myslím, že po těch krásných historkách, že kdybychom chtěli udělat nějaký vrchol, že by si je měla přeci jenom zakastat. Ať si na ně naposled zakastám, já totiž vím, kam směřuješ. Se na ně naposled zakastám, no, aby si dala na věšák, co? Nám se líběj docela. To by si se musel tady pana šéfa zeptat, jestli by mě objednal nový. Pane šéfe. To je zákeřná otázka, že samozřejmě. Helejte. Samozřejmě. Samozřejmě, že všichni musíme šetřit prostředky, ale Carmen bez kastanět nejde, jestli je tu Dáša. Zapomene, jak nám nic jiného nezbyde, ale jenom, aby ti pasovali, Dášo, víš?
se neboj, oni budou pasovat. Jo, tak, to no já bych ještě zatleskal, mně se to líbilo. Já to neumím. No a teď už nám zbývá jenom věšák pro tazatele. A jaký dotaz se vám nejvíce koho líbil? Koho byste vybrala? Ten pan Růžička s tou teplou vodou, on mě tak dojal. Je, a je tady. No, je tady dokonce. Já to zkrátím, pane Růžičko, pojďte si pro věšák. Kateřina. Ten je vás. To vám tady nechám. Děkuji vám. Dříve býval takový zvyk, že když operní primadona skončila představení premiéru, její nadšení obdivovatelé se seskupili před divadlem, vypřáhli z kočáru koně a sami odtáhli primadonu domů. Já myslím, že obdivovatelé se najdou a tady je kočár. Prosím. Za námi. A že to bylo zajímavé, že jo?